To od razu od zadku. Press up, I'll cover. Já jdu tady doprava, tyjo, protože tam se mi to nějak moc nelíbilo na střed. Tady po kraju. Tam tu levou. Jo, už jsem tady. Pičo. Přesně. Jsme to tam zrobit a ubalili trošku. Ty pičo! Dva na středu, jak jsme chodili. Ou, oh, jo. Pěch, tyhle, double clickem granátem zase. A tady bombu. Jo. Jo. Tak to bude bude. Mm. Rubíka jsem. Ani nevím, jak dostal Rubík. Jo, oni skočili za tebou, dolů. No, jednoho jsem dal? No, ale ten za tebou skočil další. Ty jsi proběh, on skočil za tebou dolů. Aha, aha. No, tak to bylo. Ty pičo. Šnipa. Jsem z tvou toxiku. Schody čistý. Nebo aspoň tam. Ne, je tam na schode. Ok, házím. Vlevo, teď jde, teď jde, teď jde. Jo, házím. Je tam. A to je přesně ono. Já vystřelím a ono nic. Jo, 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 jo. Pacha, hází, hází a je tam ještě jeden na schodech. Pojď tady až je vyksnout. Jo. Tak, teď. Ještě jeden. Mhm. Vlevo. Jo. Děkuji vám, pane. A, co? Ty vole, proč se mi to laguje vždycky, když na někoho začnu střílet? A ty jsi ho sundal. Tě dal jinej. Jo. A zase to. Ještě někdo jiný totiž, víš. Mhm. Ale to už je po druhý, co jsem dostal, nebo snad po třetí tady. Zkus si dát myš do jiného portu. Do čeho? Do jiného portu? Ano. Aha. A teď je tak. Mám ji v jiném. Tady natáčím, ty si tady běhám po ploše, ty vole. Nebo nepisuju, vole. Pohoda, vě. Já se nemám za to stejnit. Chápu. Ono tam nebylo. Ani nahý fotky Robíka. To je zbytečný stále, tyhle. Ouu, ty krávo. Už jsem to. Mě to lízalo kulky. Bacha! Ty vole, to je aim. Nabijím, nabijím, nabijím. Pijem taky. Dobrý, dobrý. Kraju, kraju, kraju. Tu první kraju, ne tu dlouhou. Ne, jdu dozad. Dva. Yep. Tak jsem umřel. Jsem tebou. Tady. Ne, tak se vykloníš, hned střílej. Dobře, teď mě už. Ne, proč nechci psát? Kečko, kečko, nechci psát, kečko. Počkej, počkej, nech tě být, stresuješ mě. Need a medic. All patched up. Pěkný. Díky. Jo, byl tam, ty jo. Já už mám strašně málo HP. A žiju flash. Jo, ten flash ho dal. Já ho dal! Jo, granát. Odkud se dostal? Tady. Aha, aha. Jedna hodina dole. Mhm. Ah, kurva. Lehni. Dobrý. Lehni si. Mrtvola. Co? Lol. Kam jsem vzal?
ještě jeden! Neviděl jsem nic. Přišel. To střílel! Jajajaj. Ty vole! Čo, proč si nepřiblížil? Tak vonk. Dobrý pánové, dám s váma poslední spinkat. Dobro. Stejně vidíte, že vítězím. 1-7. O a co? Co to stydíš? Ne. Mě to nevadí, že jsem loser. Jsme taky loser. To jsme týmový loser. Aha. Co jsi neviděl? Jsem tu. A žu flash. Dobrá. Ty vole, granát za tvůj. Já vím, já jsem slyšel, jak mě ho ohlásil. Okay. Koukám, kudy? Kam levo. Jo, teďka tady jeden je v těch ruinách, naproti mě přímo. Nad tebou, Petr. Jo. Teda patro. Zase se mi to seká. No to je v píči. Já jsem trefil, rejši ze zádu. No. Tady nejsi na softu. Já jsem tě běžel oživit, když jsem tě střelil dozad, víš? Robík letěl přímo do prace bez jasný. Já jsem zabil dva, pak tam vběh tři. Ty, tebe jsem střelil dozad, a když jsem tě stačil oživit. Grenade! Tak jsem umřel. Dělej, oživuj! Reloading! To je vůl. To ten je vycukanej nějakej. Mm. A proč nás neboživil? Nevím. Protože my ne, kamarád. To je skvělý, jo. Reloading! Třeba to nějaký zrychlený, ne? To. No. To je debil. Ups. Jo. Dobře. To asi bolelo. Jo. Dobře. No zoomek. Vodička. Ale už mám 2-8. Asi mi přiznali rage. No vidíš. No. Ti to jde, pozdravuj doma. Aha. A tak si tě tam hlavu. Zeptej se Penny, jestli mi uděláš sírový toustík. Zeptej se Penny, jestli uděláš sírový toustík. Tyva, tady je nás už moc. Říká, že jsi jednička. Gotta reload. 248. Tossing frag! Frag out! I'm out, reloading! Oh! Jaj, no on mě sundá vlast. Tak jo. Jdu pro tebe, au! Prostě jo, danke. Lídám to naproti. Jo, tam. Do pytle. Takhle umřít. Hážu Jo, přijel.
vykrvá. Druhá strana! Ahoj. No. Z respu od nich. Ale už... Je tam někdo s tebou? Je, ale úplně květé. Robíku! Dá, nenaděláš ti. Tak dlouho přemýšlel nad tím, aby to... Jaj, no, hned to dostal. Reloading. Já taky. Mě oživilo, dal mě. No, ty vole, konečně. Haleluja. Lektor Kušta. Aby to někdo plátil. Bomba je tamhle, vole, ty se tam do ní, ale. Jaj, jaj. Boží ho, ne? Jo, on je u bomby, tyjo. Šonka. Vaše bez gram. Ježíš, to je debil, vůbec ne. Ano. Jo. No, hluzák. Uf. Zkusíme ten střed, pojďte. Ale to musíme hodně rychle, tyjo. Ty jsi šel doprava doleva? Doprava, doprava a hned doleva. Roger. Toho tu nevidím. Ou. Ty vole. Ty pičo, já jsem dostal flashe v svině. Ty blbě nabít, ne? Jo. Crossing frag! Oh. Aha. Jo, nahoře! Aaaa! Kurva! Jde nahoře. Nahoře, no tady fuj. Já jsem kratel. A ze dvou stran. Já jsem si zamířil. Tam ležel. A už mě nenapadlo vystřelit. Já jsem se tak soustředil na to míření, že když se mi to povedlo zamířit, tak jsem zapomněl vystřelit. Tyva, mě to tak sere, já se den ode dne těším na to kalacha víc. Jo. Ano. Jaký ho budeš mít? AKS-74U s nově namořeným dřevem. Ale ošklivou patinou. Ty účka jsou hezký. Dneska jsem se domluvil s Mochym, že mi to nastříká klidně. Že tam je toho fakt málo, že to ani nebudu muset kupovat barvu novou. Jak to chceš nastříkat? No, jenom na černo, protože ta patina je tam přehnaná. Tak on dělá modely, že jo, Mochy? Huh? No, pořád. Tady, vidím. Jo, vzal jsem si to. Koho to? Jo, bacha to exploda. Jaj. Dobrý, ale.
Další přebíhá. Hodil jsem tam flash. Jo, teď jsem tam. Jo, je nahoře. Aha. Je zase nahoře. Jeden secure. Počkej, kde je, kde je na... Jo, ty vole. Tossing frag. Reloading. Vo, vo, vo. Zadu mě. Za váma vzadu, sejmul mě. Dobrý. Jo. Aj, aj, ty vole, takej kousek. Jaj. Mně se droply FPS. Konec. Mhm. Dobře. Tyve, jak tam má někdo scope, tak já normálně nemám FPS. Já nevím, to... Já mám 200, když normálně jdu, tyvo, a pak najednou... Tyvo, ale mě to u jiných lidí běhá méně jak u sebe, tyvo, když je spectatuju. Tak? To je jasný, že jo. Dobrá hra. Předposlední. Ale máme stejně smrtí všichni tři. Tak to je pěkný. Dobrý, pánové. Loučím se s vámi. Čus. Jdu. Čau. Zdenáct. Víš, tak se zítra večer na chvilku, když nějak zbyt čas. Když ne, tak ne, tak pozítří, teď je to jedno, máme na to celý život. Revive, mám nejvíc revivů. 6. Jo, já bych řekl, že mám tak 20. Počítači, kdyby si fungoval. Už ani nepočítal. Ne, třeba zítra, třeba hned. Mhm. Zase nic. Mhm. Prostě počítač tě nechce pustit. No, nechce mě pustit, ale to má smůlu. Ale pánové, už jsem našel červený kolečko, čus. Ahoj. Čau. Ano, to je jedno. Alfa. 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 Mhm. Tomu se nasrali nějaký. Rifleman, Iron. Jo, jo, běžím. Pravo, jo? Aha. To nevím, co mám také poběžím takhle. Jo, on tam nikdo nešel. Jeden. Jo, aha. Ne. Jako od nich, teď tam teprve jdou na lava. Zkouším se stěstit. Měl jsi ten... Umři! Jo! Přes celou mapu. Jo, dobře. Pojď se mnou doprava, potřebuji spotem. Běžím za tebou. Já běžím za tebou. Neboj se toxíku, běžím za tebou. Ale když to přijde, co to nedělá? Mám čas. Čas na to přijde v pátek. Covering you. No, jasně. Jo. To taky, když tak to je. Aha. Si to nech poslat na poštu. Jo. A ne do ruky, mu to napiš. A lepší. Že nemusíš být doma. Přijď to na poštu a prostě to může rovnou... To je, když oni mají v chybu na poště jenom do 12, to nevím, jestli to zvládnu. To je moc brzo. Sobotu, ale... No to je pravda, no. Tak je to kalách, ne? Sakra. Sniper spot je čistý, asi. No a napravo levá. Chcípl jeden, vidíš to? No. Ne. No od tebe. Fakt, jo? Já jsem dole. Ty hejzle, ty vám mě. Dvo, nahoře. All patched up. Jo, já tam mám single. On tu tady všichni ubrat.
Defuzuje! A se mrtvý. Defuzuje, hej tam granát. Já už jsem ho hodil přes. Je to hajzl. Já, jak to, že mě viděl? Ne, že to je. Aj. Nevadí. Jo. Dobrý, já. Kde jsi? Tady jsi. Já jo. Chci bohla Rusova. Covering you. Here go, here go. Jo, jeden prošel. Covering you. Druhej neprošel. Má to nějaký travel time ty kulky, nebo to je? Jo. Není to jako kot. A je to hodně rychlý jako ta, nejsou vzdálenosti, víš co, jako ty. Tyve, co se tam vynořuje? To se něco hejbe? Ale co mě sere, že jsem nepřišel na to, jak se zoomuje s kou. Že to tady, no právě nevím. No. Protože ten zoom není žáky jako... Já už jsem, co? Jo. Jo, ty vole, na, tam na střeše, tam na toho vláčku tam je. Já jsem teďka dostal. Jo, vidím. Ne. To zkouš... Přepryč. To zkouším obejít zleva. Šel jsi zpátky do budovu. Proč ten sníh křupek dohou navrhoval, kurva? Nějaký frajer, bože. Jo. Napravo. Já nevím teďka, kde jsem. Od nás ze spawnu jsem nalevo. V budově. Tak na obou stranu. Chápu. Já teďka jsem úplně u jejich konce toho baráku, vlevo. Kde jsi zemřel? Já jsem kokos. Ha? Jsem netrefil snipera na 10 metrů. A kde jsi? Ještě revivnu. Jo. You're good to go. Oni se dali navzájem. Já byl třetí víš, ty hře. Jo? Hlídá Bčko. A nevím kde. Asi vodní. Pičo, už mám tak málo HPček. Final minute. A? Jo, za takým autíčkem, co tam je. Zádu, viď? Minus. Jo, mám ho. Pěkný, pěkný, hlídám to. Kde jich spawnu. Pěkný. Jo, je na druhé straně. Ok, tak si pohlídám tady. Jo, dobro. No, to takže druhý, ním, tohle mám delší. K ním na spawn hlídám. Tohle mám lepší, tady mám aspoň tady mám aspoň trošku šanci, když tak něco trefí. No, udělaj hovno. Nic. A jo, je tu. Pěkný. Jo. Ty vole, tak to bylo hodně rychlý.
Dobře jsme to dali, ale... Jeden uprostřed, před tebou, jo? Šel trošku doleva. Jo. Tam někam. A jenom jeden vpravo. Záda! Ne, ne, ty mám ne, nejde. A? Tyvo, no už jsem se lekl. Dobře, jo, to je on. Já jsem jo, další. To už jsem se taky lekl. A tam byla blbě menovka, ne? On tu chcípáka v baráčku. Ale... Ježišmarja! Dobrý, sniper je dole. Ten co tady byl. Je u mě. Dal jsi ho. Tyva, nevidím. Ještě jeden. Jo, mám ho. Do pytle. Já nevím kde. Ještě, na konci ulice, na konci ulice, granát. Zatím smrkem, zatím s velkým smrkem. Na záda. Ti tam proběhlo, jak jsi šel. The bomb is being armed. Proč je tady týpek, ty vole, na tom druhu? Ty vole. To se nestáš ve čtyřkách, pade. Bum bum bum. Jo. Jak tam dva byly? No. No, ale byl u toho. Šlo na bombu. I'll cover. Běžím přímo v střed. Tak já jsem šel tady nejvíc na... Aha. Druhý. Aha, jsem ho nedal, jo. Tři tam jsou. Prošel doleva zase, jak jsem ho tam dal předtím, do prvního. Minulý kola. Já už jsem v baráčku. Jsou pravé. Ou, ty pičo, tady smahnul jeden. Ty volá!
Toxiku. Toxiku. The bomb is being armed. Ano. Mám tam dva, no. Oh. Ty vole. Tam hodí granát. Ať se tam. Jo. Ty vole. Jo, že tak. Nedohonili mě. On your six, move up. Já zkusím mít pravou. Jeden. Druhej. Přímo v kolejích. Nás tady jdou čtyři. All patched up. Ok, už jsem vpravo v jejich barách. Do pytle. Ne, posraný aktualizace Windowsu, ty vole. Jo. Takže mi to vidělo tohle, ty verbidlí, vole. No, aha. Mě to třeba aspoň napsalo, kolik má HPček, abych se mohl nasrat víc. No. To je to nejhorší, co by tady mohlo být. Hmm. Už je tady jsou HPčka, to stačí, ty jo. To ono. Jo, někdo presuje. To nejradši, ale bych... Hodný chlebec. A hned dostanu od toho samého debílka do prdele. No, že tam, vole. Ty piču. Píp, píp. Už zase tě honím. Tady je... Ne, jsi jen dole, sorry. On spadnul. A on byl tady na středu. Jo. Asi jo, jo. Uklouzl na náledí podle obrázku. Covering you. I'll cover. Zlá bravou. Jeden. Druhý. Třetí. Čtvrtý. Tři, jeden šel doleva. Počítej s lehkou mystifikací možná. Ale dva určitě šli doprava. Jsem v pravých baráčku. Jo, to je dobře, že jsem zabil. Ten je zabil. Rozsekám myš. A možná i druhý monitor. Nedělej to. Nedělej to, nevyplatí se to. Já jsem jí dostal zadarmo k základní desce. Když je to drahá myš? Jo.
Connect IT Battle Mouse for Gamers. Pytle! Tak to jsem nevěděl, že tam jsou takovýhle okna. Lepší jak dát to tam. Já jako v nějak jako v myši velký rozdíl nepoznám. Asi. Cože? Jo? By si se divil. By si se divil. Bez podložky. Dobrá podložka, dobrá myš, ty úplně co jiný. No, tak to ještě tu plevná okno. Víš, pátý stes? Čtvrt na deset. S-E-S. Danke. Drej minuty. Vole, ten německý polopásák s tou 75, to je bomba. Sonderkraftfahrzeug. Sonderkraftfahrzeug. To je jako... Asi jo. To s překvapením. Polopásek... Polopásek z druhé světové války. Doslovnej překlad to trošku. Jo, no. Jo, wunderbar, Fahrzeug. Tak, jo, wunderbar, Fahrzeug. To je jako co, pane ministře? Už jo, vidím, jak on to ukazuje tomu Hitlerovi. On your side, Huber. Jak rychle tady střílí pistole? I'm empty, need cover. Není tak v kodu 4, ne Dragunov, to bylo Desert Eagle. Není no. Mhm. 3. Přelez to. A to je sniper. Sniper je napravo mezi kolejema. Aha. Kde to blokuje tady ten... Jo, pěkný. Mám. Jsem odlásil. Fakt? Já mám u sebe týpka. On to celý oběhl. Plantuju. No, to říkám, že mám u sebe týpka, tyjo. Skoč! Ne, ne, ne! Kurva! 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 You're good to go. Ah! Reloading. Ty chcípá, to sranej. Plantu! Tak to jsem hodil úplně na piču, ten flash. Aha. Jo. Do pytle! U plantu. Bum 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 bum! Dobrý, dobrý. Jo! Plento! Plento! No, ty tam ležel u plentu, vy jste mást. Nebo mě tam ještě oživuje týpek, ne? Ty to má vedle sebe nepřátelé. Tyjo, teďka na historii válek moje nejoblíbenější skupinu na Facebooku přidává nějaký dítě pořád příspěvky fondům a jenom skopíruje všechno, co k tomu napsal a ten
ten admin už je z něj úplně na prášky. On prej, kdy už těm dětem skončí prázdniny. To je, baví ten admin tam. Jo, jde tam týpek zase, pravda. Mm-hmm. Ale nestihl jsem ho. To neumřel, super, no. Mm. Ten už musí být asi nasraný, to jo. Sniper minus. A bandáž. Ty vole, on mě flashnuj. Chcípák. A už jsem chcípl. Flashnuj. On je tady nahoře, ty vole. To pytle. A já jsem tady jen tak. Na. Žiješ? To byla výstražná jenom, jo? Ty vola! Prtele, on těšil fix. To není co. Ty vola. Děláš si kozy? A to bylo co jako? Co mi říká, že... To měl přiznat, ne? Jo. Jo, já vím, co jsem chtěl. Jo, já se ještě musím zajít kouknout do toho, do toho Elektra, tyho, tady, jestli ho nemají. Když to psali na tom Senkoru. A za kolik jsou na netu? Tak to psali i u Senkoru, no tam. Toss and frag! No jasně. To bomba cena, tyjo. Tak on jako co na tom, že jo? No. Jak jsem tam dával jinej dvoopůlkovej, tak ten tam nešel. Já nevím, jestli to má jiný odpor nebo něco takovýho. Asi ono. Oni to tam bombíte si nějak přesně. Bejvala klasika aspoň. Protože dvoopůlka je klasika, že jo? Tohle finál. No přesně. Ono by ve finále stačilo, kdyby to bylo jenom sluchátko, že jo? Nebo by to neřvalo. A na vestě už si to znáš, víš jak? Ne, 3.5. Ale nevím, 2.5, to má i iPhone, ne? Fakt, jo. Tak někdo měl 3.5. Ale já myslím, že snad i první iPhone měl 3.5. Ale oni už to vlastně taky udělali. Protože si lidi stěžovali, jak jim tam pořádně nešli potom zasunout kosy. Jo. Jo. Jo, jasně. To si taky myslím, no. Ale ona se dá sehnat, jako. Jo, vpravo jsou. Ty piče, to se ty vendoval. Ty jo, tady jsou hodní lidi, oni vždycky poděkují za revive. To se mi líbí. Ho. Věď. Lupa jiná komunita, člověče. Ty vola. Ale oni jdou nešel levou. Aha. Tak, to je ono, mohl by mě tady revivnout. Vlevo v baráčku na jejich konci. Jo, někdo už mě revivuje. Tyk. Aha. Super. Ty vole, kde je ten druhý chcípák? Proč se to zase seklo? Ty vole. To už mě začíná pěkně srát. Jo. To jsem to dal... No, to jsem to dal z dvojky do trojky. Jsi to přehodil? Tak zkoušej dál. Kde je bomba? No, zkoušej to dál. Jo, aha, jo, to si říkal. Já jsem tohle měl s pacifickou myší v kodu 40. Jako u nás nebo? Jo, tam ho už. Jo. Na druhé straně. Na Zetku, na Zetku. Ty jo, teďka z baráku. Já tam odsadím. Ne, on nás obešel. Jo, teď je na tom. Teď je na Y-ce.
No, už slyším zase tu kuštu. Na Y. Jde plantovat. Aha. Doleví. Jo. Ne, aha. Není tam, není tam v plantu. Jo, už ho vidím, že jim ho. Jo, šel pro bombu. Jo. Bych se tak trefil. To by byla paráda. Vůbec bych pak neblil. Čau, čau. Nice. No, cože co? Redline? Redline, nebo co? Vždycky. Hawk and Rise, kill assist. Proč jako nemůžu? Two. Aha, no už to skončilo. Captain Rachel Baca, military intelligence officer, United States Army. To kolik je? Ne, já končím toxíku, já musím jít dneska spát.